Takže dobrý den a vítejte u dalšího dílu Minecraftu Jak přežít. Takže minule jsme vám ukázali Peaceful a my ho teďka zřejmě pořád používáme. Takže já teďka půjdu hledat do podzemí, v našem baraku zkusíme a zkusíme najít trošku více ironu. A ještě vám ukážeme, co? Jak se dělá postel. Ano, jak se dělá postel. To dirt můžeš rovnou vykopat, ne? Jo. Jo, pod tím máš iron. Ou, hustý. Možná, že tam je více. Prokopej se kolem toho. Nebo tam bude jenom ten. Ne, to dirt jenom vykopej na to zeď. Jest tak. A ještě to dole. Myslím gravel. Gravel. Jo, ten gravel to potom. To potom. To. Na to je čas. Jo, přesně. My už máme na YouTube docela hodně videí, tak jsme docela taky pokročili v tom natáčení, že? Jestli máte rád tohle video nebo ráda, klikněte dole líbí se, ten palec nahoru, zelený, a nebo nahoře odběr, jestli se vám to líbí. Ano. Můžete nám psát na naši e-mailovou adresu, teda na moji rexterix@seznam.cz. My to napíšeme dolů do více. Ano. A kdyby tak vám ještě řeknu od mého přítele Pepy. No. 123pepik@seznam.cz. Mhm. A nebo vterp. Vterp. No, já více používám vterp už, protože tam mi furt spamujou, furt něco, mi tam píšou, že... Ale můžete psát na oba, my se budeme dívat na oba. To spíše ještě uvidí, protože jestli tak, tak my uděláme e-mail předtím, než to dáme na YouTube. Zkusíme udělat e-mail společný DBXart. Na něj budeme chodit oba dva a můžete tam možná, to ještě se uvidí, to potom tam napíšeme, že jestli tam můžete nebo nemůžete posílat e-maily, ptát se. Ale já si myslím, že určitě DBXart, to tam bude určitě volné. Ještě uvidíme, jestli to bude na seznamu nebo na centrumu, podle toho, kde to bude volné. Ale možná i na seznamu spíše, možná. No, na centrumu tam je to vysloveně jenom napsání, jako na přijímání a odesílání. No, tak spíše na to asi budeme, centrum. Asi. Tak, přímo na postel máš. Tak, ano. Tak a teďka zajdeme domů a ukážeme vám, jak se dělá postel. Samozřejmě vám ji ukáže až Pepa, který bude nahrávat další video v noci. Ale na co mi to bude, když přeskočím tu noc? Pravda. No, ty budeš mít dva díly za sebou, to nevadí. Takže ukážeme vám tu postel. Ta se dělá, že tady dáte. No, tři. Planks. Aha. Doprostřed dáte 3 wool a pod to dáte 3 wood planks. A vznikl bed. Postel. Tak. Teďka tu postel si třeba dáte tady. Kam chcete? Ano. A vlastně pak na ní kliknete pravým tlačítkem a tady vám to dole píše. Že nemůžete spát, že můžete spát jenom v noci. Jenom v noci. Tak. A já teďka půjdu ven. A půjdu.
půjdu kotit. Půjdu válet čunky. Až nám nějaká slepička snese vajíčko, tak vám ukážeme potom cake. Já se dívám. Můžeš rovnou udělat how a seeds, můžeš hledat. Jméno. Takže teďka... Máš sugar canes, budeš potřebovat. Ano. Teďka vám ukážu, ještě máme chvilku času, to nám akorát vyjde, jak udělat zase zeminy a jak je zasadit. Takže, musíte si vzít sticky a kámen. A nebo to je jedno, co? Nebo to je jedno, můžete aj to. Tak, můžete a teďka si uděláte hoe. Jo? Takže skoro jako pickaxe, akorát, že tam nahoru dáte jenom dva a ne tři. Ano, a teďka pravým kliknutím uděláte tohle. A to vám udělá takové jako kdyby zasazeniny. Ale jenom někdy. Třeba tady vidíte, už máme dva. To je náhodné. Ano. Nejlípe tedy s diamantovou, protože záleží na tom, jak je ta hou dobrá. Třeba z diamantová hou třeba najde více seeds než... A vydrží více. A vydrží více, ano. Já vždycky většinou kopu tak rychle. Já taky, jenom to právě držím a normálně chodím všude. No. A musíme vám říct, že my jsme chtěli už dříve nahrávat videa Minecraftu, ale nevěděli jsme vůbec, jak to nahrávat. Tak kvůli... jak se to jmenuje? Bandicam. To vidíte určitě nahoře, my teďka nevíme, to je také logo. Přímo tam jsme stáhli... Bandicam Studio. No, jenom Bandicam. A přesto můžete nahrávat Minecraft a nebude se vám to sekat. Ano, tak a teďka vám ukážu. Uděláme si třeba v baráku. Posuneme blízka. No, oh my god. Tak. Měli bychom udělat menší bouk. A potom. Tak, teďka hou uděláte a dáte tam seeds pravým kliknutím. A to vám roste a až to bude velké, vysoké. A žluté, tak pak na to kliknete a udělá se vám takový, jako kdyby, to je seno takové. Ale vím, to musíte potom zbourat a to je jedno čím. Ano. Hlavně, že to zbouráte. Tak a když tak, kdybyste pak to, tak si třeba dáte do toho, já mám tady trošku uklidím. Do krabice. Ano, takže... No to jsem našel předtím, to 23 kola. No, tak to našel dobře. To vás necháme. Nepotřebujeme, to strčím do pece. Tak tohle nepotřebujeme a sapínu nepotřebujeme. Takže. Ještě vedle máš to koal, takže bys to tam potom taky hodil do té, do... Se stykama? Ne. Jako tady? No, najdi koal, jestli tady je. Není, já jsem ho už udělal z nich, ty točky. Takže, uděláme si. Tak, já udělám dřevo a další pokračování udělá Pepa. Díky, ahoj.